Matěj si užíval nočního spánku, když ho najednou probudil vrah. Jsem sen, zdám se ti. Nejsem tady, je to jenom sen. Tak na tohle už jsem fakt unavený. Klidně si vezmi všechno, co mám. Já jdu spát. To jako vážně? O můj bože, no to je super. Vrah je v ráji, bere si všechno, dokonce i příbory, loser. No dovol. Ale když krade PlayStation, nemůže najít ovladač. Hej kámo, kde je ovladač k PlayStationu? Tady. A, super, díky. No, tak čus. Ještě si zapomněl, prachy jsou v lednici. Kdo si dává prachy do lednice? Dávám je tam, aby je nenašli zloději, kdyby mě náhodou přepadli. A teď už mě nech spát, ty čuráku. Vrah popadne peněženku a vesele si to cupitá pryč. Počkat, vždyť já jsem ho ale přišel zabít. Udělám to zítra. Dneska už jsem na vraždění unavený. Kdo to je? Ne. To já se budu ptát na otázky. Martin? Ne. Pepa? Ne. David? Počkej. Chceš si zahrát hru? Ne, díky, pa. Tohle už jsem zažil dvakrát. Můžeš jít k věci, ty uchyle? Nemůžeš říct ne hře, kterou už hraješ. Jak víš, že zrovna hraju Candy Crush? Sakra už! Můžeš být ticho a nechat mě ti vyhrožovat? Okej, pane bože, se jsi neposral. Čeho se nejvíc bojíš? Že přestanou vyrábět lak na vlasy a vítr mi zničí účes. Ach jo, měl jsi říct smrt, bojíš se smrti. A pokud prohraješ? Právě smrt tě čeká. Tady se někdo koukal na vřízkot. Podívej se z okna. Okej, moment. Tempo! Teď už jdu. Z toho druhého okna. To je furt to stejné okno. Musíš jít k tomu, kdy uvidíš na dvůr. Ale já nemám okno do dvora. Do prdele už. Tvůj přítel je mrtvý. A je na dvoře. Mrtvý. Chápeš? Já ale nemám přítele. Jsem single. Byl to šílený rozchod. Představ si, že... A kdo je tedy Patrik, který před chvílí vyšel z tvého bytu? Au, to byl kurýr. Dovezl mi pizzu. Ups. Hele, tak to už mu asi nemusím dávat hodnocení za jeho služby, když si ho sejmul, ne? Ahoj, Matěji. Chviličku, telefonuju. Ten člověk na telefonu jsem já. To řeknu rovnou, ne? Jak je? Znáš mě, vyrostli jsme spolu. Ale nikdy jsi mi neřekl jménem. Vždy jsi mě nazýval smrdutým tlusťochem. Ahoj, těší mě Matěj. Už jsme se viděli, šikanoval jsi mě. Roky, celou školu, udělal jsi z mého života peklo. Hustý, dáš si něco k pití? Dokonce ses vyspal s mojí přítelkyní. Tak to určitě ne, to je lež. Já jsem gay, s holkou jsem se líbal pouze jedinkrát a to jsem byl ožralej jak... No, to nechceš ani vědět. S mojí sestrou. Cože? Ty jsi chodil se svojí sestrou? Tak to je dobrý Brutus, to musím zavolat kamarádce. Rozpitvám tě, udělám z tebe kaši. Useknu ti. Ty si čteš? Ježišmarja, sorry, ale ty tvoje keci jsou tak nudný, že bych asi usnul, tak jsem se potřeboval zabavit. Zabiju tě, Mati. Ale volejte policie! Ale to je moje vyzvánění, když mi volá fotr. Okej, tak pá. Teda brach. No. Prosím. Že neuhádneš, kde jsem. Za závěsem. Jak to víš? Vím to. Protože vidím ty tvoje hnusné boty. Ha! Okej, tak tenhle vrah je evidentně chytřejší. A ty mrtvý. Cože?
viděl moji nahou sousedku od naproti. No však víš tu, jak má ty prsa až na zem a boky jako 10 skříní. Jo, tu. A normálně se tak vyděsil, že zdrhl. Nikdy jsem nevěřil, že budu natolik vděčný, že se ta Almara od naproti prochází nahá po bytě. Ten vrah se totálně lekl a zakopl. A bylo po něm... Cože? Co je s ním teď? No furt tam leží. To je divný. On tam není. Mileno, počkej. Jak to, že tam není? Jsem totiž za tebou. Pokračování příště, pokud tedy přežije, nezapomeňte se podívat na první a druhý díl. Naschle. Ježi, já potřebuju čurat. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.